Na světě žije téměř 8 miliard lidí. Světová populace stále roste a lidé pro svůj život potřebují kvalitní potraviny. O jejich výrobu se každodenním úsilím starají zemědělci, kteří ke své práci potřebují produktivní technologie a zemědělské stroje. A právě takové stroje pro ně vyrábí česká rodinná společnost Bednar, která se specializuje na výrobu strojů pro zpracování půdy, setí, hnojení a mulčování. Česká republika je významným evropským místem. Ve světě je známá pro svou bohatou historii, významný průmysl a výborné sportovní výkony jejich sportovců. Od roku 1997, kdy byla společnost Bednar založena, se postupně vypracovala na mezinárodně uznávanou společnost, která působí na přibližně 40 trzích a zaměstnává více než 400 pracovníků. Stroje od českého výrobce Bednar tak můžete potkat nejen na farmách v Evropě, ale také v odlišných pěstitelských podmínkách Austrálie, Ameriky, Afriky a Asie. Pracovníci společnosti Bednar jsou v úzkém kontaktu se zemědělskou praxí. Díky tomu přesně ví, co zemědělci potřebují a vyvíjí pro ně stroje s vysokou přidanou hodnotou. Budujeme kvalitní dealerskou síť a věnujeme velké úsilí předávání odborných znalostí na jednotlivé zástupce našich partnerů. Zemědělci společně s obchodními zástupci stroj důkladně vybírají na základě svých potřeb. Abychom našim zákazníkům s výběrem vhodného stroje pro jejich podmínky maximálně pomohli, připravili jsme speciální konfigurátor s rozsáhlým množstvím znázornění a ilustrací. Po odsouhlasení konfigurace zákazníkem je obchodním střediskem objednávka odeslána do centrály společnosti Bednar. Před finálním zadáním stroje do výroby existuje poslední možnost učinit v objednávce změny. Tady v Rychnově nad Kežnou začíná výroba každého našeho stroje. Po zahájení výroby je stroj rozpadnut pomocí informačního systému. Právě díky tomu se každý z zaměstnanců dozví, co má dělat, což je strašně důležité pro celkovou organizaci výroby. Pojďte se podívat, jak celý proces výroby našich strojů probíhá. Výroba strojů Bednar začíná u kooperantů z celého světa. Ti na základě objednávek dodávají jednotlivé komponenty pro všechny typy strojů na zpracování půdy, setí, hnojení a mulčování. Pečlivě vybraní a pravidelně kontrolovaní kooperanti na základě požadavků společnosti Bednar vyrábějí svařence a díly pomocí nejmodernějších technologií s maximální precizností a přesností. Jednotlivé komponenty jsou dodávány do centrálních skladů v Rychnově nad Kněžnou, kde při příjmu procházejí kontrolou. Poloautomatický sklad má kapacitu 2000 paletových míst určených pro KLT boxy pro zjednodušení logistiky v celém výrobním závodě. Ve skladu se nacházejí díly určené pro lakovnu i pro montáž, které jsou dle potřeby montáže přemisťovány do mezipodlažních karuselových skladů ve dvoupodlažní montážní hale. Díly určené pro lakovnu jsou po vyskladnění navěšovány na závěsný dopravník, kterým jsou dopraveny do tryskače, který je zbaví rzy, nečistot a mastných částí. Následně tyto díly putují do lakovacích boxů, kde je na ně nanesen práškový lak žluté nebo černé barvy. Po nanesení laku
putují díly do pece, kde se barva vypaluje. Z lakovny pokračují nalakované díly na automatický dopravník. Ten díly nejprve dopravuje do takzvané buffer zóny, na číselně označené koleje, kde díly čekají až do následného vyvolání na montáž. Veškerá doprava a skladování lakovaných dílů probíhá ve výrobním závodě automaticky. Právě se nacházíme v prvním patře montážní haly. V tomto patře probíhají veškeré předmontáže. Na základě předmontážních operací jsou tato pracoviště také vybavena. A to například elektrickým momentovým zařízením s ukládáním dat. Po dokončení jednotlivých částí na předmontáži putují dokončené části hydraulickými nákladními plošinami o celkové nosnosti 8 tun do přízemí, kde následuje finální montáž stroje. V tomto patře se soustřeďují díly z centrálního skladu a z předmontáže. Právě zde probíhají kompletace všech našich strojů. Pokud kompletujeme stroje s menší pracovní šířkou, kompletace probíhají na 3 linkách. Pokud kompletujeme stroje s větší pracovní šířkou, kompletace probíhají na 2 linkách. Té je zde věnována maximální péče. Nenajdete jediný stroj, který by neprošel vyzkoušením a kontrolou před předáním dokončeného stroje naší logistice, která jej expeduje na vaši farmu. Po výstupní kontrole se stroje přesouvají na sklad strojů nebo na expedici, kde se právě nacházíme. Každý stroj po výstupní kontrole přebírá oddělení logistiky. To se stará o skladování strojů a jejich následnou expedici. Pro nákladku strojů se využívá expediční hala, ve které lze nakládat 2 kamiony zároveň. V tomto okamžiku zbývá již jen malý krůček k dodání stroje koncovému zákazníkovi. Předání stroje Bednar probíhá na autorizovaném prodejním a servisním středisku za přítomnosti vyškoleného zaměstnance a zástupcem nového majitele. Proto, aby stroj odváděl kvalitní práci a splnil očekávání zákazníka, je pro školení nové obsluhy stroje Bednar věnováno maximální úsilí. A jaký stroj si vyberete vy?